Příjemné chvíle u monitoru a televizní obrazovek všem divákům internetové televize Cesty k sobě. Mým dnešním hostem, mým oblíbeným hostem Děkuji. je doktor Petr Hampl. Dobrý den. Petře, máš rád hokej? Přiznám se, že vrchový sport sleduju hrozně málo. Takže, a nebudem brusovat, takže vlastně ne. No, já to spíš zmiňuji v souvislosti, že v té politice, v řekl platí takové pravidlo, mm -hmm. že když krade kamarád, tak je to šikula, když kama krade nekamarád, tak je to darebák. A teď třeba odebrali Bělorusu mistrovství světa v hokeji. To jsem si všiml, ano. Jo, protože to nejsou naši kamarádi. A přitom třeba byla rally Dakar, přičemž ten režim v těch Emirátech, v těch Saudské Arábii, je stokrát horší, jak v Bělorusku. Jak je to možné? Já myslím, že tady asi řeknu nic, co by nevěděli i diváci. A sice, že ty všechny řeči o těch lidských právech a o tom, že ten režim je demokratický a nedemokratický, že to je jenom taková habadura. Kdybychom teď tady vzali na jednu stranu těch 20 režimů označovaných jako demokratické a 20 režimů označovaných jako nedemokratické nebo diktátorské, tak já řeknu jako sociolog, který se daty, že my s nimi nenajdeme žádný statistický rozdíl. Jo, Jak se zachází s politickými vězni, jaká je svoboda tisku, jak se tam daří lidem. Žádný systematický rozdíl. Ten jediný rozdíl je v tom, jaká je zrovna zahraniční politika Spojených států, případně Evropské unie. To znamená, jestli chce vyměnit režim, nechce vyměnit režim. On si neho tam asi nejde. Protože v podstatě třeba nikdo ani nenapadne, že ve Francii, tuším, pět let výjimečný stav? Ano. Jo? Dnes jsou tam bouře, jsou tam mrtví zranění, televize to nepřenáší, že? ale všechny sportovní události se tam dějí a všechno je v pořádku. Že? A já nejsem příznivcem jakým extrémním Ruska, ale tam se sejde 100 lidí, kteří protestují proti Putinovi a je z toho týden hlavní televizní událost. Že? A je na tom ještě zajímavé, tedy pro mě, že ve spravodajství se předem oznamuje, kdy bude v Rusku která demonstrace. Toto snad působí trochu dojmem, jakoby v tom zpravodajství věděli od nějakých organizátorů zahraničních, co tam kdy bude. No ale grace, že i lump je dobrý, protože vlastně ten navalný i kriminální odsouzený, vlastně to francouzská firma řekla, že je okradl, jo, to nebyli rusové. Že jo. A navíc je to nacionalista ještě větší jak Putin. Jo. Krym, všecko to podporoval, teď chce ještě z Ukrajiny další území zabrat, že? čili to není žádný, bych řekl, pro evropský politik. Jo? My jsme se teď dostali k jedné nejspírně zajímavé věci. To, že západní vlády jsou skorumpované, či snaží měnit ty režimy, které třeba nejdou na ruku jejich korporacím, to víme. Ale myslím, že ta osobnost navelného ještě ukazuje jednu věc navíc. Ty jsi se zmínil, on je to nacionalista takový opravdu tvrdý ruský nacionalista, mnohem radikálnější než Vladimír Putin. Jo. A proč tedy Západ nevybral spíše někoho pro západního? A ono se zdá, že to je proto, že ruská společnost je, v, je dnes v takovém stavu, že by neakceptovala, kdy vybrali někoho, kdo, bude, kdo půjde na ruku těm globálním silám. To znamená, že opravdu musí, tedy když je někoho proti, vzít proti Putinovi, vzít na nacionalistu. Což podle mě je výborná zpráva o stavu ruské společnosti, Protože to ukazuje, že je opravdu zakotvená v těch svých hodnotách, odhodovaná být samostatná. No a pak jsou čísla, které taky nikdo nezveřejní. Růst HDP, růst životní úrovně, Rusu, že jo, technická vyspělost. O čímž říkám, to je jeden fakt. Spíš vadí ta neobjektivita nebo tendečnost zpravodajství a interpretace událostí. Že jo. Já myslím, tomhle zvykněme si na to. Zvykněme si na to, že žijeme ve světě, kde zahraniční politika je daná tím, že kdykoliv, jakákoliv korporace chce něco tu ve Venezuele, tu v Rusku, tu v Bělorusku, tu v nějaké další zemi, a když jim to tedy místní vláda nedá, nebo chce za to nějaké služné podmínky, tak pro tu korporaci není snadnějšího, než si vylobovat nebo ovlivnit místní politiky ať už americké, německé, britské. A potom samozřejmě se ten vzpůrný režim označuje za diktátorský, tyranský a nevím jak jinak. A je zapotřebí proti němu něco dělat. Já myslím, že dokud budou zájmy korporací a dokud budou země, které budou tomu klas odpor, tak budeme znovu a znovu slyšet, že tam je diktatura, tam je to nepřijatelné a pořád dokola. Bohužel je to někdy až směšné. Myslím, že to bylo snad 20 lidí, které protestovalo před běloruským velvyslanectvím, aby tam nebylo mistrovství světa v hokeji, že jo? A pak přišla Škodovka, že teda nebude sponzorovat, když to bude v Bělorusku. Takže vlastně takové, bych řekl, až hloupé věci, protože máme vlastní zkušenosti, teda že mluvím já, s tím, že takhle se režimy nedají bortit. Že by spíš, kdyby tam bylo to mistrovství světa, byli tam novináři, reportéři, jo, lidi by mohli jako šířit mezi lidmi informace, že jo. ta Škodovka, ty firmy by tam prodávali, tak by ty Bělorusy nalákali. Ano, to chceme taky. A takhle vlastně, když jim vezmete mistrovství světa, tak je spíš naštvete i ty obyčejné běloruského občana, že jo. Děkne, proč nám to berou, teď? Jsme tady budovali, starali se, jo. Čili je to kontraproduktivní politicky, podle mě. Rozhodně ano. Zase se dostáváme podle mě k obecnějšímu rysu teď nechci mluvit o Bělorusku, ale našich režimů, a sice ten nárůst neschopnosti. Že už, ne, že už dokonce ani nedokážou udělat převrat v nějakém Bělorusku, už nedokážou udělat převrat v Venezuele, už nedokážou sfalšovat volby ve své vlastní zemi, tak aby se na to hned nepřišlo. prostě teď, když bychom měli mluvit o, o tom současném covidu, nedokážou dovést očkování, nedokážou udělat rozumná pravidla. Nic, nic, nic. A to není jenom v České republice. Ta míra neschopnosti a totální neschopnosti roste napříč celým západním světem a dosahuje až takové jako patologické míry. No, opravdu, kdyby, řekněme, Evropská unie byla firma, tak už dávno zbankrotovala. Ano. Se, že vlastně oni dají AstraZeneca 300 milionů euro na ruku dopředu. A pak my vám nedáme. No. Jako, který obchodník by to udělal? Že jo? Ano, ano. Mezitím se ukáže, že ani nedokázali odeslat objednávku. Uh -huh. Teď nevidí, na kolik to mají ampulí. Dobře, mě by se to možná taky stalo. Ale aparát, který má 10 tisíce zaměstnanců na to specializovaných a nezvládne takovou jednoduchou věc, tak co může zvládnout jiného? No a nakonec to padá tak, že si vzájemně kradou roušky a teď Němci si bez Evropské unie objednali 200 tisíc léků, že jo? Ano. Si ten Regenkov 2, se to tak píše, teda nevím, jak se to čte, jo? A teď my jednáme taky o dovozu léku, že jo? nakonec ti politici zjistili v těch vlastních zemích, že ta Evropská unie je v tomhle kontraproduktivní na nic. Já bych si jenom zastavil to slova zjistili, hmm? protože nám to je naprosto jasné. Ale zároveň je tady spousta našich spoluobčanů, kteří naprosto mechanicky odříkávají ty poučky o tom, jak díky Evropské unii máme léky, díky Evropské unii můžeme jít po silnicích, nemusíme se špovat na stromech, máme střechy nad hlavou, to určitě by sem pršelo nebýt Evropské unie. A myslí to vážně. Takže ono záleží taky, z jakého úhlu se na to člověk dívá a jak moc je tak jakoby součástí toho systému. No, kdyby lidi dostali do rukou skutečná čísla, tak by si možná udělal nevolno. To asi ano. No. Ale obraďme list. Co volby v USA? Jaký to bude mít vliv na svět, na naši zemi? Já si myslím, že na Českou republiku to asi bezprostřední žádný dramatický vliv mít nebude. A to sice z toho důvodu, že ono to jejich vevyslanectví v České republice bylo obamovské za lety čtyři roky. Sice se vyměnil, vyměnil jako hlava ten jeden vevyslanec, ale to všechno, co dělali, to bylo jako za Obamy, takže tam nečekejme žádnou změnu. To samé se, se týkalo Maďarska, to samé se, se týkalo Polska. Ale je to samozřejmě obrovská výpověď o tom, jak se mění Spojené státy a trochu jak se mění svět. Rozhodně teď můžeme očekávat víc válek. A to možná ne proto, že by Biden osobně byl nějaký super válečník, ale protože jak je senilní a neschopný, a je tam spousta tlaků, taky nemyslitelné, že ten by dokázal něco řídit, že by dokázal něčemu čelit, když tam bude na nějakou válečnickou akci, tak že by to dokázal zastavit. Konec konců, že vlastně pár dnů poté, co nastoupil, už se pokusili zorganizovat ten další Majdan v Moskvě, dopadlo to fiaskem, jak jinak, to se zdá v posledních letech, do čeho se pustí, to skončí fiaskem, ale také, to myslím, že se neobjevilo v českých novinách, on byl v běhu plán stahování amerických vojáků z Afganistánu. Uh -huh. A ten byl zastaven. To znamená, pod Bidenem Američani plánují zůstat v Afganistánu pravděpodobně další desítky let, nebo minimálně ty celé čtyři roky, co odbude bude u moci. A to určitě není, protože by to chtěli ti vojáci, co tam jsou. Ale někdo na tom vydělá, že prodá zbraně, někdo na tom vydělá, že prodá nějaké další věci. A zatím jde samozřejmě celý z biznesu, který by se zastavil, a kterému Trump dokázal čelit. Já bych skoro řekl, že ten Trump byl taková, možná něco jako zátka. Jo, v těch Spojených státech se pořád děly ty hrozné věci. Fakticky ty korporace ty celé čtyři roky posilovaly, Sorosovské skupiny posilovaly, ale ten Trump ten byl ta zátka, která bránila tomu, aby se to vyvalilo ven do světa. A teď je ta zátka pryč a obávám se, že asi uvidíme hrozné věci. My asi v útoku nebudeme, ale některé třeba malé státy, sousedící s, Rusk s Ruskem, tam se může stát všechno. Ono, když člověk sleduje kinematografii Spojených států, že speciálně Hollywood nebo i HBO, Netflix, tak vidí ten vývoj, jak postupně, jo, od toho, že už třeba Afroameričan nebyl Aza. podřízený, ale byl šéf, jo? Sice lidi se přestali dívat na ten seriál, nebo zredukoval se, tak ho udělal jenom, že tam občas prošel, ale byl šéf. A jinak zase byl ten hlavní detektiv jiný. Jo, I ty menšiny LGBT. Jo, a v podstatě ta neoliberální platforma tam rostla do těch filmů všude, že už to bylo k nedívání. A myslím, že to trvalo posledních 10-12 let. Ale během posledních třeba pár let se byly i filmy, které najednou kritizovali třeba válku v Afganistánu, že jo? Že ti vojáci přišli psychicky narušení, jo, neuměli se zařadit normálního života, že se tam dělí zvěrstva, jo? Kritika dokonce i CIA, všeho neuvěřitelné. Čili i z těch filmů se šlo vydedukovat, kam ta společnost ve Spojených státech míří. Můj odhad je, že těchto filmů teď bude ubývat. Ne, že by ta situace začínala být lepší, ale že bude obtížnější a obtížnější o tom mluvit. A soudím to z toho, teď vlastně, když se půjdeme na americkou politiku, tak ti republikáni jsou prozatím mrtví nebo načas mrtví a je dobré se dívat dovnitř demokratické strany, jak tam vypadají ty různé proudy. A oni tam jsou takové ty proudy, jako třeba jen to Bidena, ty takzvané umírnění, ale právě ty jsou nejvíce spojeny s bankami, s vojenskou průmyslovým komplexem, s těmi velkými korporacemi. A pak tam byla taková skupina, já bych řekl radikální, možná trochu šílenci, extremisté. Nicméně byli to lidé, kteří ještě jako kořeny patřili k takové té radikální levici 60. let, ty bývalý hippies, to jsou třeba no. ti lidé kolem pana Sandersa a tak. A zdá se, že teď v tom mocenském boji jsou ti Sandersovci úplně vytlačeni stranou a já jako s nimi nějak nesympatizuju, tak oni aspoň měli to dobré, že byli protiváleční, protože tam měli ty koziny v těch hippies, jo. byli třeba místy kritizovali zneužívání moci. Jo, to prostě ještě patřilo k tomu, a to jsou 60. let, a ti staří pánové si to ještě trochu pamatovali. Zatímco ta bajnovská strana, tam neexistuje žádná kritika, je to opravdu slo, je to spojeno s takovou agresivitou v zahraniční politice, to asi uvidíme. Takže myslím, že bude i v Hollywoodu ubývat z těch filmů, které to nějak kritizovaly. No, to určitě. No. Navíc je otázka, do jaké míry budou preferovat finance, do jaké míry politiku, protože v podstatě některé filmy budou, pokud se už začínají, tak přehnaně neprodejné. Jo? Že prostě mít seriál, kde hlavní detektiv řeší místo kriminálního zločinu problém, že jeho homosexuální syn má problém se svým sexuálním partnerem a pak chtějí mít dítě, to zase obrazovka moc diváku nepřitáhne. Že? Čili tam to budou finanční propadáky a možná se budou muset vrátit k zajímavějším tématům než těm. Já jsem v tomhle maličko skeptický, protože ono už roky se mluví o tom, že tlak trhu a tlak diváků přímějí ty korporace, aby se chovali rozuměji. A vidíme, že to tak není. Teď například z nedávné minulosti firma Žilet, možná si vzpomenou ještě diváci, tužím, že před dvěma lety, měla takovou reklamu proti toxické maskulinitě. Jakože muži si nemají chovat mužsky, no tak po tím neprodáte moc žiletek. A skutečně po tomto čtvrtletí skončila se ztrátou. Nicméně management nebyl vyměněn, Generálně pro prohlásil, že je hrdý na to, že jeho firma má politicky správné postoje a nějak to prostě ustály. A ono totiž obecně platí to, že jak ty korporace rostou, že od určité úrovně víc než zisk je politická moc. To znamená, že pokud dokážou politiku posouvat správným směrem, tak já myslím, že budou ochotní se spokojit s o něco nižšími zisky. A oni na si ty peníze zase vezmou někde jinde. Takže chtěl bych si, aby ten tlak trhu tam také fungoval k té tradičnosti, ale bojím se, že to nebude. No, právě, protože třeba CNN že psali, že je zadlužená neuvěřitelně, protože které konzervativní pravicové firmy by dávaly reklamu do televize levicové, že jo, téměř komunistické. A zatím se nic neděje, že jo. Ano, CNN ubývají diváci má špatné finanční výsledky, každou chvíli se něco zavře, ale nakonec můj odhad je, že prostě CNN nepadne. Prostě proto, že ji případně nakonec podpoří nějaký, nějaký, Bill Gates nebo někdo takový, který zase je rád, že se tam šíří tyhle ty politické myšlenky, nebo nějaký Georg Soros, a nakonec, že to ustojí. Což je vlastně smutné. Jak se díváš na ty měny, jako je Bitcoin a uměle neohrozí vlastně politiku Spojených států, která je přitom založena na dolaru? Ta otázka je, na čem je vlastně založena dneska politika Spojených států. Já se setkávám se fousou teorií a můj pocit je, že už je založena v podstatě jenom na zmatku, zmatení, neurvalosti a na tom, kdo si zrovna co prosadí, která korporace nebo která zbrojovka nebo co jiného a plus případně, že o nějaké ještě zahraniční subjekty, jo? protože třeba ty banky, které mají v sobě arabský kapitál, které zjevně tam si prosazují nějaké svoje zájmy, například svrhávání umírněných režimů, jako je v Sýrii. Takže co z toho je americká politika, na kolik je cíle vědomá, je to otázka. V každém případě američané jsou hospodářsky ze Zenitem, to je jednoznačné. Brzy je předhodní Čína, pak pravděpodobně začnou přidávat další státy, a to bez ohledu na to, co budou dělat s Doharem nebo ne. No, hm, samozřejmě, že tady ty věci, jako pro ty, kteří byli, řekněme, zabýval režimu fanoušky té správné Ameriky, toho amerického občana, který si hajil ta práva, uměl se je bránit, tak pro nás je to smutné, jo, protože eh, v podstatě my jsme utekli tomu totalitnímu režimu, který nebyl ani socialistický, ani komunistický. A člověk vidí, že ty prvky, před kterými my jsme uprchli, se teď objevují v těch Spojených státech. Že? Jednoznačně. Já jsem tam před pár lety byl a řekl mi jeden důchodce, který tam utekl někdy, tuším, že někdy koncem 70. nebo začátkem 80. let, jako do svobodné země, a řekli mi, že si připadá méně svobodný, než v tom socialistickém Československu, ze kterého utíkal. A skutečně tam je to totiž to, co my tady ještě tak moc neznáme, že ta politická korektnost proniká do každodenního života. Že lidé se na pracovišti se spolu bojí mluvit, aby ten druhý je neudal, že řekli něco nekorektního. A to i mezi čtyřma očima. Vím o případu, že, se, že si tam kolegové archivovali navzájem e-maily a mohli toho druhého udat, že napsal něco špatného o Černochách v tom e-mailu. A takové věci, které jsou, já bych řekl, i za té normalizace, když si toho někdo dopouštěl, tak byl všeobecně jako pokládán za špatného člověka a nikdo se s ním nechtěl kamarádit, tak to, je, to začíná být americký mainstream. A ne jenom ve filmových studiích, ale už to jde níže a níže mezi obyčejné programátory, obyčejné obchodníky. S tím spak těžko žije samozřejmě. A člověk si vzpomněl na Pavku Korčagina, že jak ta dcera udala matku, jak dobývali ten kapitol, že tam ta její matka byla mezi těma, tak dcera udala matku, že ji viděla na stímku, Ano. Tak to už, to už jsme tam, a, sovětské Rusko 30. leta, že nejtvrdší stalinistický režim. No to je právě to, že ono totiž není jisté, jestli ten stalinistický režim takový opravdu byl, nebo jestli to jenom tak jako působilo z té komunistické propagandy že možná ve že se ten Pavlík Morozov ani existoval, nebo že tam nebyly takové případy. Zatímco v té Americe teď víme na 100%, že tam se opravdu tyhle ty věci dějí. Naplně to člověka smutkem, že tady, protože opravdu přišli s tou střední třídou, která je za ruku demokracie a vidíme, že tam pomalu mizí, že? protože, já nevím, rabují obchody, člověk má obchod 30 let, přijdou to vyrabovat že? a vedení města rokuje že možná ti lidi to potřebovali, tak je nemůžeme trestat. Já to, je, to je, říkám, příšerný způsob myšlení. Ano, je to hroutící se země. Ono ještě, když celou Ameriku vidíme, tak je dobré si uvědomovat takové napětí, které my tady v Evropě tolik neprožíváme. A sice, že to je země, která je fakticky méně svobodná, a všem ty ideály svobody americké tam jako jsou tak jako ve vzduchu mnohem silněji. Já myslím, že i proto se to mnohým těch, těm američanům prožívá mnohem obtížněji, protože pořád je krmí těmi ideály svobody a pořád oni to berou vážně. A zároveň, že v zemi, která je v podstatě méně svobodná než v roce česko Slovensko. Jak, jak se s tím vyrovnat? Ale připomínám, to, co vidíme ve Spojených státech, to je naše budoucnost. Také už to začíná vypadat na některých českých univerzitách a také bude za pár let možná vypadat český mainstream. A jsme doma, a otázka na domácí. Tak, co ten soudruh Rychecký? Tak, já nechci komentovat nebo tak jako se vyjadřovat přímo k jednotovému, k tomu rozsudku, jak je to s tím Dehontovým pravidlem, jestli to má být tak nebo onak. Ale myslím, že to ukazuje jeden naprosto zásadní princip, který se také o něco odvíjel proje ve Spojených státech. A teď v Čechách ho vidíme stejně. A sice, my jsme byli zvyklí, že žijeme v zemi, kde platí nějaká stejná pravda, která platí pro všechny. A když se to někdy porušovalo, tak jsme říkali, že je dvojí metr a že to je nepřijatelné a tak. A nenápadně jsme vstoupili do režimu, kde neplatí stejná pravidla a kde už se ani nepředstírá, že je stejná pravidla. Jo, to znamená, není to porucha, jako když někdo občas někoho podplatí, to se stane v každé zemi, ale je to klíčový rys toho režimu, neplatí stejná pravidla. To znamená, jestliže určité politické strany něco potřebují, ústavní soud jim to dá. A zase, když skočím zpátky do těch Spojených států, tam jsme to viděli úplně nádherně. Viděli jsme ten takzvaný útok na kapitol, o kterém se říkalo, že to byl nějaký fašistický pokus o převrat, který udělal Donald Trump a tak dále. Přesně 6 měsíců předtím Antifa udělala stejný útok na Bílý dům a ti stejní lidé, kteří teď to označovali za fašistický převrat, Ti tehdy mluvili o výronu demokracie a přímé demokracie a skutečném lidovém hnutí. A já jsem si teď před pár dny ještě našel staré články z roku 2011, kdy fanoušci demokratické strany ve státě Wyoming obsadili jejich parlament a asi dva dny ho drželi obsazený. A je k tomu citát Nancy Pelosi, která říká: Tohle je skutečná demokracie v akci. A teď vidíme tu stejnou Nancy Pelosi, jak říká, to je nepřijatelné fašistické jednání, musí být úplně vymíceno. Jo, stejný člověk měl naprosto rozdílné měřítky. A my teď zase máme toho pana Rycheckého, který sám, tu, který sám, vlastně tenhle ten zákon napsal, sám ho prosadil, ale když to pro jeho spojence přestalo být výhodné, tak už zase sám schodí. Neexistuje žádné stejné měřítko. To je rys režimu. Počítejme s tím, že jsme se do, že jsme vstoupili do éry, kdy nebudou rovná pravidla. No, že na Slovensku to vidíme extrémně, jak jsou různá pravidla, ale v podstatě vždycky by měl být pravidlo, že ten soudce je nad politickými stranami nezávislý, nekomentuje, není politika, ano. že Ano. Rychlecky komentuje, posuzuje hodnotí a navíc to není poprvé, že On, jak je ve spojení s těmi evropskými liberály, už dělal tu petici proti polské změně ústavy, že jo. Zase, co to má co dělat soudce? Tohle má dělat politikové, když už, že jo. Čili on prostě má potřebu se angažovat mimo soudnictví a to je znevažování podle mě jeho stavu. No to je otázka znevažování. On je to nějaký, já bych řekl, nějaký jako jiný stav. Ty pořád mluvíš o tom starém světě, na který jsme byli zvyklí, že soudci jsou neutrální, a pokud soudce s někým sympatizuje, tak se ho snaží skrývat. Nebo byl dokonce takzvaný princip podjatosti, když je soudce podjatý, takže nemůže řešit ten případ. Hmm. Takže v tomhle případě, kdyby to bylo férové jako za starých časů, tak pan Rychecký řekl, já sympatizuju tady s touhle stranou, vyjadřoval jsem se k tomu, tak já nemůžu v tomhle konkrétní v té kauze hlasovat, protože nejsem, nejsem nestraný. A bylo by to férové. My vidíme, že tohle to úplně zmizelo. Zmizelo to u Evropského soudu pro lidská práva, který vydává rozsudky, které jsou z principu stranické. Zmizelo to tady u Ústavního soudu České republiky, zmizelo to ve Spojených státech. To je ten nový svět, není v něm neutrality, není v něm rovných podmínek. A zase jsou tu různá měřítka, protože myslím, že to bylo loni, někdo natočil skrytou kamerou soudkyni v Brně, nějakou starší která říkala, že zabývalo režimu, bylo víc svobody a líp se pracovalo, jak teď, tak poukazovali, že jak to, že má takovýhle názor, jak to, že může soudit, když má politický názor. Že jo? Uteče rok a najednou to normální. Že jo. A ono totiž, že by to asi správně obýt být tak, že když ta soudky měla takový názor, tak by neměla být nasazena na kauzu, která by se třeba týkala nějakého vztahu k hmm. režimu, jo? protože je podjatá, hmm ať to jsou někdo jiný. Ale vidíme, že tohle to pro některé neplatí. Já myslím, že pro nás teď spíš bude otázka, jak se naučit žít ve světě, ve kterém neplatí pro všechny stejná pravidla a už ani nikdo se nenamáhá předstírat, že ta pravidla platí. Jak jsem na začátku mluvil o tom, co může kamarád a co nesmí, když to není kamarád, že myslím, že to platí v tom našem parlamentu, že přijde strana třeba, s dobrým návrhem, s dobrým zákonem a jenom třeba z principu, řekněme si, že je to SPD, tak ji to zamítneme, když to byl sebelepší a potřebný zákon. Ale když to potom předložíme my nebo někdo z našich, tak to odkýváme. Že jo? Čili zase takové, bych řekl, ta stranickost až do morku kosti a to je, si myslím, taky špatně. Je to špatně, ale zase na druhou stranu, tohle bylo za Masaryka, tohle bylo za Rakouska, Smyslím se s tím, že tohle asi bude ve všech režimech. Asi jo. No, dobře, a jak vidíš teda po rozhodnutí ústavního soudu, máme půl roku před volbama, co se teda bude dít na té politické scéně? Bude nový zákon, stihne se, nestihne? Komu je to výhodné, komu je to nevýhodné? Můj odhad je, že ještě uvidíme několik karambou. Jako, v té, jako v nějakém dramatu, kde bude ještě několik dějových zvratů, a my nevidíme všechny. Ne proto, že by Babiš byl tak silným protihráčem pana Rycheckého, to si myslím, že není, ale tady je jiný silný protihráč a to je prezident Zeman. A on, i když třeba nepůsobí tak k při vystupování na veřejnosti, je vidět, že ten mozek mu pořád ještě funguje perfektně, pořád tam má ještě spoustu nápadů a myšlenek, on už některé možnosti vyjádřil, druhá strana to bude nějak reagovat, všichni budou nějak manévrovat, Nechme se překvapit. Ale v každém případě tenhle rozsudek znamená, že se přiblížila, nebo že je jako realističtější možnost uh, příšť, uh, Pirátů jako vládní strany v příští vládě. Tak z mého pohledu by to byla katastrofa, protože samozřejmě neznám, uh, někde v některých městech mohou uh, třeba těm Pirátům uh, za ty Piráty kandidovat slušní lidi s dobrými myšlenkami, mají tam třeba dobré výsledky. To já nevidím, jo, to nemůžu, ale třeba co vidím v Praze, tak je to katastrofa. Totální, že zruší linku pro invalidy, jo. A za miliony třeba podpoří nějaké akce pro podporu Afriky. Jo, pak tam za tarasy komunikaci hlavní. Jo, prostě šílená nápady, že Tam tohle vedení pražské to je opravdu katastrofa, to tu nebylo. Takže pokud bych takhle viděl, že by vládli nám Piráty v republice, jak a pracují v Praze, no, tak to by byla katastrofa. Já se asi obavám, že to, co vidíme v Praze, minimálně na to si musíme připravit v celé republice. Oni Piráti mají tu výhodu, že jejich voliči ti to v podstatě neřeší, ti nerozvyšují. To znamená, my to vidíme, že i ta Praha, která všem se zdá, že je zjízena naprosto katastrofálně, nezdá se to voličům pirátů. Jejich popularita jim zůstává a obecně v národě dokonce roste. Protože existuje teda určitá skupina lidí, která se opravdu dívá jenom na ten mediální obráz, jenom na takové to, co je ve vzduchu, co je teď módní, co je sexy, co se má vojit, co podporovat. Když jsme u těch pirátů... Popravdě můj hlavní problém s nimi není ten, že jsou neschopní. On těch neschopných je hodně. A dokonce ani ne to, že tam někdo u nich fetuje, nebo těží bitcoiny, nebo, nebo já nevím co, nebo nosí nějaký příšerný účes. Byť jsem starší pán, tak už to taky třeba nejsem těm věcem tak nakloněn jako v mládí. Ale říkám si, dobrá, aspoň by byla třeba trochu egrace, nebo trochu by se to rozhýbalo. A to, co mě na nich připadá strašivé, je ta servilnost vůči zahraničí. Cokoliv se objeví z centra nějaké korporace, cokoliv se objeví z Bruselu, cokoliv se objeví z NATO, nějaký požadavek, něco koupit, zaplatit, dát zakázku nějakému vybranému dodavateli, okamžitě, to snad ani trvá minutu, a Piráti mají stejné stanovisko. To je v podstatě, jako bychom tady neměli žádnou naší vládu, to je opravdu, jako by se to úplně čistě, stoprocentně řídilo ze zahraničí. To je můj největší problém s nimi. No, právě to je to napojení, lidi to neví, ti, kteří volí piráty v těch obcích a tak, neví, že vlastně piráty patří do světového konglomerátu, že šéfem evropských pirátů je muslim, který sedí v Bruselu, šéfem světových pirátů je muslim, jo? a od tam jde taky podpora, zřejmě, no, no. ne mentální, jo? takže od tam fouká vítr. Jedno, jednoznačně. Ale tak ono, jedna věc je ten vítr a druhá věc je, já bych řekl, ty povahové rysy. Já jsem byl před časem, myslím, že na tom je to dobře vidět, byl jsem se podívat na nějaké besedě o energetice. Byl tam nějaký někdo za ODS, ten říkal takové ty volnotrhové věci, jako čekáme od ODS, docela pěkné. Pak tam byl nějaký zelený, ten by zase zrušil všechny druhé elektřiny a každému by dal ten vyšší ohon na tu tyč, jak se to tak dělávalo. Jo. Ale dobře, od zelených to čekáme, byl to takový vlasatý člověk, takže mně přišlo, že to patří do, té, do toho spektra. A Pirát, to byl takový člověk v obleku, který říkal o takové ty fráze, jaké už slyšeno v politice 30-50 let, které byly za komunistů, které pak byly za lidovců, které byly za všech ostatních vlád, o nějaké té odpovědnosti, energetické koncepci a mluvil 10 minut, a nebylo v tom ani jedno konkrétní, naprosto nic konkrétního. Jo, taková ta, prostě, ta jo. šedá politika, politika dění, bez jakéhokoliv obsahu. A ono, když se podíváme v té Praze, kde kromě toho, že všechno rozbili, Oni zase nemají žádnou koncepci, co vlastně chtějí prosadit, jo? To je opravdu jenom prostě to, že obsadíme ty křesla, budeme brát platy, budeme říkat nějaké fráze, a teď čekáme, co nám kdo pošle z ciziny za instrukci, jednou paní Merková, po druhé někdo z Washingtonu. To jsou, to jsou i takové povahy prostě, jo? Uhum. Taková ta prostě, ta, ta, ta mrzkost, ta, ta otrockost, nebo jak to nazvat, jo? To je to, co mě na nich tak nejvíc nepokuje a nejvíc vadí. Uhum. No říkám, i třeba člověk vidí na videu těch jejich europoslance, to je opravdu k zblíti, že, vlastně tyhle lidi reprezentují nás, nejen jako bych řekl svými postoj, to ať mají, jaké chtějí, ale životním stylem, vystupováním, že člověk by od nich očekával určitou normu chování, že a to, jak si vystupují, to je prostě katastrofa. Určitě. No. Ale zase bych řekl, že tady je to vidíte, právě v tom ten rozpor, člověk by intuitivně čekal, že když je tam nějaká europoslankyně, která, já nevím, tam prostě někde běhá nějaká, nebo pohnáha, nebo neběhá, já nevím, a něco vykřikuje o, o, výhodách fetování, je. tak bych čekal, že takový člověk bude například protiválečný. Jo, protože v dějinách to tak bylo, je. že tyhle ty krajní, krajní proudy byly aspoň se proti válkám, nebo aspoň se snažili třeba, já nevím, trochu více pomáhat chudým lidem. Jo, prostě mělo to nějaké výhody. Ale tohle tam absolutně není. Jo, oni prostě cokoliv jim nediktováno, tak to okamžitě přijmou. Já mám skoro pocit, že i ten, jak to říct, ta role toho feťáka, že je spíš taková maska, jo. aby tam nebyl vidět jenom ten šedivý úředníček, který poctě vykonává ty příkazy a jo. nic jiného nedělá. No a to je právě i ten paradox, že když vezmeme, že Donald Trump byl po 70 letech první prezident, který nezačal žádnou válku. Ano když si vezmeme za jeho působení, ekonomika šla prudce nahoru, firmy se vrátily do Spojených států. Že jo. Člověk by řekl, že ta levice by to měla podporovat. Že? Oni byla protiválečná americká ano, ano. levice, že jo. chtěli pracovní místa, podporu. A vadilo jim to, že? Čili tam jsou úplně jiné důvody. Že? Ano, je to úplně jiné, protože já bych řekl, že na té staré levici, Ať už to je dělnické, nebo to je hypizácké. Ani jedno z toho jako není moje srdeční skupina, ale člověk na tom najde nějaké sympatické věci a rozumím. To, co tady vzniklo teď, to už ty sympatické věci nemá. Když se teda vrátím domů, je to stejně zajímavé, že vlastně my nemáme skutečnou pravici nemáme skutečnou levici. Protože vlastně komunisté jak dneska někdo říká Filipinci, jo? E, jsou takový, jako bych řekl, kam víte tam plášť, co se jim hodí, no. nejsou to žádná strana, která by podporovala pracující lidi, že jo, to, e, pro Alegraci, a není pravice, že jo? v podstatě konzervativní, kterou možná prezentuje mladý Klaus nějakým způsobem, ale i oni vlastně po roce působení najednou zjistili, že Brusel ne, že jo, Čili taky takové nevyhraněno z názoru postojů, že to není vývoj, to je v podstatě chyba už základu. Jo? Čili jak bys posoudil teď tu naši politickou scénu? A já bych zase řekl, že to není jenom otázka České republiky, ale je to otázka vlastně jako všude ve světě. Oni se podíváme do Německa, Francie, Spojených států, je to asi se, podobné. A sice, že jsou globalistické síly, které podporují Globální ekonomiku a nastavení globální vlády, a pak jsou síly, které proti tomu zvoří nějakou opozici. A co se týče těch globalistických strán, ono sice je tam nějakých pět nebo šest značek, ale fakticky mezi nimi žádný podstatný rozdíl není. Můžeme si to možná představit tak, jako že když jdeme někam do supermarketu a tam vidíme sařezené ty prací prášky a každý má jinou barvu a každý je od nějaké jiné značky. A my si můžeme myslet, že to je každý od jiného výrobce, ale pak to otočíme a tam všude je drobný písem napsáno Procter Gamble. Jo. jo. je to prostě devět produktů stejné korporace. A takhle fakticky ty politické strany fungují. Jsou zatím stejné síly, stejné peníze, stejná kultura, stejné zájmy. ODS, KDU, ČSSD, Piráti, tam konec jiné. A připomenu, že tak jako ty korporace už se naučily dělat, když jim to moc nejde, nebo neprodává se toho dost, tak zavedou novou značku a nějakou stáhnou. Tak takhle vlastně funguje i ta politika. Když už to tak nejde, tak se třeba stáhne stará značka zelení, ta nefungovala moc, a zavede se nový brand Piráti. Jo. A je to fakticky pořád součást jo, těch, těch, jako té stejné korporace. Já myslím, že takhle bychom se měli na politiku dívat. Ty rozdíly jsou v zásadě kosmetické, jestli TOP nebo ODS. Hmm. Ono pak někdy jsou až legrace, jak jsou lidi někdy neinformovaní, že říkají, že za ta žlutá pole může babiš, ale za ta žlutá pole může u zelení, kteří je prosadili. Že jo? Takže a dneska samozřejmě křičí obráceně. A když jsme teda u té domácí produkce, teď v prvním kole prošel zákon o tom, že určité procento potravin některých má být českého původu. Že jo? Co ty na to? Já ten zákon podporuji a myslím si, že to je hrozně dobré a hrozně důležité. Upozorím upozorním na výborný článek, který vyšel na webu Vidlákovi kdy. To je web, který opravdu píše autentický zemědělec, kde on upozorňuje na to, že mnoho z těch potravin, které jsou české, vlastně nejsou úplně české, protože ono se teda obtížně měřit. Třeba prase, které se tady zabije, a bylo tady poslední měsíc krmeno, předtím bylo krmeno dva měsíce někde v Holandsku, předtím někde zase jinde. Takže ono se to bude obtížně určovat, která potravená je česká. Nicméně, co je důležité, že byl podniknut nějaký první krok. Jo, prostě už se deklarovalo, není možné, aby se tady ten trh zaplavoval zahraničními potravinami. A on si člověk může na první pohled říct, jako proč, když já si chci klidně koupit holandský rajče a proč mě v tom bráníte a vy omezujete moji svobodu. Ale pozor, ono to totiž z Pravda funguje tak, a to je mnoho takových případů. Český zemědělec něco vypěstuje, teď potřebuje to dostat nějakou cenu, aby byl aspoň na nulé, má tu sklizeň, potřebuje to dostat do toho Kauflandu nebo jídu nebo někam, a tomu najednou řeknou, my to máme tady z Polska za poloviční cenu. A prodej nám to s obrovskou ztrátou, jo. anebo si to nech a schyně ti to. A a teď tedy co? Že? Jo? Ty zemědělci mají náklady tlačené extrémně dolů, jsou nuceni se chovat absolutně neekologicky, ničit půdu. Oni sami vědí, že to, je, že to není dlouhodobě udržitelné, ale nemůžou dělat nic jiného, protože sem jde z, ze zahraničí ta, ta, levná produkce. A jestli si někdo myslí, že bude to k tomu výjdu o dvě koruny levnější rajče, tak to může být letos a příští rok, a až ti český zemědělci skončí, tak oni si pak ty ceny tak vyšroubujou, že nakonec se tam proděláme všichni. Nehledě na to, že když si člověk vezme obrovský nárůst nemocnosti, různých poruch, tak jeden z důvodů může být, že opravdu sem chodí odpad. Člověk to vidí, koupí brambory nebo na Facebooku plesnivé, uvnitř hnusné. Že kdyby to bylo v Německu, tak to prodavače, tu firmu, ano. To skončí z hodiny na hodinu. No, u nás to lidi oškrábo a řeknu, no, co mám jiného dělat, jinde koupit nemůžu. Že? Ale problém je v tom, jak byly nastavené podmínky, které skončily, myslím, 2013 pro naše zemědělce při vstupu do EU, ale od roku 2013 nikdo z našich poslanců ten nenavrhl změnu podmínek, takže naše zemědělci pořád mají třetinové dotace, jak třeba holandští. Navíc třeba holanděné v rozporu s pravidly EU dotujou export, dotujou produkci. Jo? Takže fakt ten zemědělec tam může prodávat do Česka ty rajčata za pár šupů a ještě vydělá. A Čech prodává rajčata, prodělává na nich. Jo? A je to katastrofa. Čili e, tohle možná bude právě ta cesta, jak to dosáhnout. Sice někdo říká, že se tím prodraží věci, nebo že si nekoupím ananas, tak to je ten, kdo ten zákon nečetl. Že? Jo? Tam jsou vyměrované potraviny, to jsou ty, které se u nás pěstují. Že? Jo? Pokud jim tak třeba ananas u nás nikdo a pomeranče ve velkém nepěstuje. Jo? Čili souhlasíme, že je to potřebný zákon. Strašně důležitý, rozhodně. No? Protože když neprošel v Evropské unii ta snaha, aby nebyla dvojakost potravin, že jo? Potraviny se stejným štítkem v Německu jsou kvalitnější, jak v Česku. No tak tohle je, myslím, správná reakce. Rozhodně. A já upozorním ještě na jeden aspekt, o kterém se moc neví, a já to vím jenom proto, že jsem teď v posledních dnech měl možnost na no, posledních týdnech hodně pobývat, pobývat s různými zemědělci a mluvit s nimi. Ona je taková ideální tržní představa, že každý bude pěstovat to, co je v jeho zemi nejlepší, nejlépe tam roste, to bude dávat těm ostatním. A takové, že ty všechny země budou fungovat dohromady. A že kdyby to nebyly dotace, že by, ten, že by taky mohl mezinárodní trh fungovat. Problém je ale v tom, že pokud by to takhle fungovalo, tak se v té jedné zemi bude, bude pěstovat pořád stejná plodina. A že to je extrémně špatné pro půdu, protože půda to potřebuje střídat. My nepotřebujeme mít každý do kukuřici, protože u nás roste dobře kukuřice, a potřebujeme mít kukuřici, žito, vojtěžku, hrách, mhm. další věci. Jinak ta půda degraduje. A ono skutečně od té doby, za těch posledních 25 let, co je vlastně taková jako společná obchodní výměna v zemědělských produktech své Evropě, ve všech zemích vidíme, že půda degraduje, protože každá země se začíná specializovat na jednu věc a nestřídá se. No, naši předkové byli asi moudřejší s tím trojhonem. Ano, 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 že, že jeden rok ladem, druhý rok lehko. Ano. Pak, která vytáhne živiny. Že... Teď si ře... nějaké sedmiho ne, ale je to vlastně to, to tež. Ano. No, čili my se všou to vědou jsme krátci na to, jak oni měli ten celský rozum. No, protože když ten zemědělec je dělat pod tím finančním tlakem, má půjčky, musí si kupovat osivo, no tak nemůže si dovolit prostě vypěstovat tam něco, co by mu vyneslo málo peněz ten rok. No a proto třeba pěstují tu řepku, ano. E, možná by radši pěstovali žito nebo brambory, ale na tom prodělají, na té řepce mají jedinou šanci vydělat, že Ono to je jenom řepka, ona kukuřice dělá to samé. Jo. Takže jsem rád, že v tomhle se zhodneme. Samozřejmě ten zákon se musí udělat opatrně, aby zase nějací chytráci tam nenašli díry, jak bývá zvykem, nebo aby některý poslanec tam nějakou díru nevytvořil záměrně. Protože jak máme třeba tady trhy, kde se můžou prodávat tady ty naše zemědělské produkty od farmářů, že jo? tak byli chytráci, kteří si koupili pole, jo? tam nasadili pár jahod, ale měli doklad, že pěstují jahody a pak vozili třetí jahody z Holandska hmm. a tady je prodávali jako svoji produkci. Ano. Že? Jo? Čili, říkám, je třeba ten zákon vychytat a dát si pozor na tyhle ty myšky. Na druhou stranu, počítejme s tím, že žádný zákon není dokonalý, hmm. A že ono to tak vždycky normálně v životě je, že někdo tam najde nějaké díry, ty se pak zalepí v nějaké novelé, někdo další nějaké díry, že bude prostě takové přetahování, ale i tak se to bude posouvat správným směrem. Hmm. Tak mám tu znovu tvoji knížku, protože se s ní stal velký bestseller, myslím, 25 tisíc kusů. Ne, ne, to bylo, bylo to staré, tohle je zatím 8, ale on to je pár měsíců, takže je. si myslím, že cívím také na těch 20 tisíc. Takže to je veliký úspěch v Česku, když se myslím prodá víc jak 2000, tak je to úspěch. No. Takže 25. A jaké máš plány? Teď doufám, že v nejbližších dnech ta moje starší kniha, to prvomení hradeb, vyjde v angličtině už konečně. Takže tomu se musím trochu věnovat. Ale teď chtěl bych do poloviny letošního roku vydat druhé vydání té své první knihy, toho bestselleru, té, toho prvomení hradeb. Protože za těch pět let se stalo z nových věcí. Muslimské komunity se chovají v západní Evropě trochu jinak, než jsme čekali, že se budou chovat. Já jsem si taky něco naučil, takže tu knihu přepisuju, aby byla taková aktuální a snad bude i chytřejší. Já totiž v téhle knize jsem udělal to, že je tam poměrně složitý poznámkový aparát. Takže to dá sice normálně číst, ale je to absolutně nenapadnutelné v tom smyslu, že každý argument mám odkázaný na nějakou vážnou literaturu, na nějaké tabulky, grafy a tak. A tak bych chtěl, aby byly všechny moje knihy, protože potom se stává, že někdo tak, zvlášť vlastně v těch mainstreamových médiích, to tak jako povrchně strhají. A třeba tohle mám pocit, že už je opravdu neprůstřelné a chtěl bych takové neprůstřelné všechno. No myslím si, že i řada našich osobností, ať už třeba z vědy nebo z kultury, tak tu knížku vynášla do nebe. Je to tak, a to já vím zase ještě třeba o mnoha lidech, kteří jsou třeba nemocnic a podobně, kteří o tom nemůžou mluvit na hlas, ale napsali mi e-maily, že to četli a že, že se jim to hodně líbilo. A z těch, co si připomněl, já nevím, třeba profesor Budil, který to laskavě označil za nejlepší svou knihu posledních let, tak to čeká samozřejmě potěší, protože to je člověk, který sám píše, je kritický. A Ben Kuras, že... Ano, ten to označil, ten prohlásil, že by to povinná školní četba. Přesně. To, tak to také neřekne o každé knížce. Že... Dokonce já jsem si to přečetl. Tak, a líbila tě? Jo, jo, moc. Je to knížka, která otevírá oči. Jo, takže opravdu by to měla být školní četba. Jo? A líbí se mi právě na tom to, že to není jedna paní povídala, ale že jsou tam opravdu odkazy, že to je na základě faktů, skutečnosti, že to není beletrie, že to je opravdu hezky psané jako beletrie, ale s faktickými daty, se skutečnými odkazy. Že? Jinak, když jsme u těch pirátů, Ben Kuras o té knize mi říkal, že ji půjčil jednomu svému mladému příteli, který je volič pirátů. A že se mu ta kniha velice líbila. A já doufám, že to je spíš takový jako začátek určitého vlasteneckého myšlení, protože ono je pravda, že my na ty mladé lidi moc nemyslíme, jejich životní šance v tom světě, který nastupuje, na tom nejsou moc dobře. A oni potom velmi snadno naskočí na nějakou ideologii, která jenom nabízí změnu a už se, že jako to mají piráti, změna a už se nepíše, v čem ta změna spočívá, ale to žádná změna není. A že bychom také měli začít přemýšlet o té vizi pro té mladé lidi, v jakém světě vlastně oni chtějí žít, co my jsme schopni nabídnout, protože to co, to, co tady víme kolem sebe a hlavně tam, kam to jde, to za chvíli nebude k životu. No, co si budeme povídat, určitě taky zbyl kluk, a byl z nějaké partě, tak ví, že v té partě ten nejsilnější rozhodoval o všem a ti menší se buď to přizpůsobili, nebo dostali na ne zauši, Ano. No. a pokud lidi nepochopí, že takhle funguje Evropská unie, jo, tak se dobře mít nebudem. Prostě někdo spočítal, že pokud budou růst naše platy, tak ani za 110 let bychom nedohnali Německo. A co pak to, kdybychom nedohnali Německo a dobře by se nám žilo, tak bys řekl, tak ho nedohánějme, žijeme si tady sami, vychováváme děti, pracujeme a nechme Němce, ať si bohatnou. Ale on to tak není, protože problém je v tom, že od dneska kolik mladých rodin se třeba nemůže vzít nebo nemůžou mít děti, protože prostě nedokážou zaplatit bydlení. A co teda to jako ten národ vymře a nikdo se tím vlastně nezabývá. A to je spousta věcí, kde se daří hůř a hůř, uh, životní, a to, že si pak někdo může koupit levnější iPhone nebo jedna nějakou na nějakou dovolenou, tomu nenahradí ty snížené životní šance. To je to, co by se mělo otočit. Říkám, a v tomhle směru je v podstatě někdy pak smutné, když někdo na internetu zveřejní, jak se život zabývalo režimu, že ten člověk dostal, já nevím, družstevní být do tří let, podpora, jo, všechny ty, řekněme, vymoženosti. A lidi si řeknou, no, proč to nemáme teď? Ano. Když máme ano. být na tom po 30 letech tržního hospodářství daleko líp jak předtím. Jo? proč teda ty mladé rodiny nemůžou mít být? Jo, do tří let ano. dostupný. Ale zase, jako připomínám, ono to není jenom tím socialismem. Ono se vlastně ještě lépe žilo ve Francii, v západním Německu, i na tom západě. To, je ten rozdíl je, že tehdy lidé žijí v národních státech. A když lidé žijí v relativně, národni, v relativně uzavřeném národním státě, v relativně uzavřené ekonomice, v Čechách sezí českými auty, v Německu německými, ve Francii francouzskými, v Itálii italskými, a všechno ostatní prostě mají tak, že si to sami vyrobí, sami vypěstují, a jenom něco se směňuje. tak to dává lidem daleko vyšší životní standard a daleko vyšší šance, než když je jeden globální trh Protože na jednom globálním trhu může uspět jeden. A to je otázka i pro toho každého mladého člověka. Jsi ten nejlepší na světě? Jestli ano, jestli jsi ten nejlepší na světě, potom je to pro tebe výhodné. A pak se skutečně dostaneš do managementu Microsoftu a budeš mít 100 domů a budeš na tom skvěle. Ale jestli nejsi ten nejlepší na světě, jestli jsi jenom nejlepší ve své vesnici, no tak pak je to pro tebe špatné. No poslední otázku. Koruna nám stoupá. Jo. Já nechápu ty hlasy, které říkají, že bychom měli přijít, přijmout euro. Rozumíš těm hlasům? Uh, oni jsou určití lidé, kteří budou říkat, že máme přijmout euro, ať bude koruna klesat nebo stoupat, nebo, nebo cokoliv jiného. Protože prostě někde slyšeli, že mají chtít euro. Uh, já myslím, že tam nejde o měnu. Tam jde o národní samostatnost. Těm lidem opravdu vadí... Že jedna země ještě má nějaké atributy samostatnosti a že si ještě může dělat něco trochu po svém. Mají pocit, že ta země je zaprděná, zlodějská a nevím co. A myslím, že zatím jako i ten jejich pocit, že když budou součástí něčeho světového, že budou mít vyšší, nebo aspoň celoevropského, že budou mít vyšší životní šance. Hmm. A já bych jim dal tu stejnou otázku. Jsi opravdu ty ten nejlepší v Evropě? Opravdu patříš mezi těch 50 lidí, které jsou v Bruselu? Patříš mezi těch 10 nejlepších z Evropy, které vezmou někam do představenstva Siemensu? Protože jestli ne, tak budeš patřit mezi ty miliony, po kterých se jenom šlapé a bude se po toho šlapat hůst, než by se po toho by všude jinde. A navíc stačí se podívat na Slovensko, jak dopadly se horem, že nezaměstnanost v životní úroveň klesla. Podívat se do Řecka, do Itálie, do Španělska, kteří jsou neužitelně zadluženi a přitom, kdyby třeba měli tu liru drachmu, tak by devalvovali, jo. Ten vnitřní trh by zůstal stejný, že zdražil by se export, což by někomu asi vadilo. A slevil by se export, jo. Import by byl drahý, takže by třeba se nekupovali německá auta. A kupovali se italská a kupovali auta. A se třeba italská, že jo. To by někomu vadilo, takže koruna nebo vlastní měna je nejlepší nástroj státu pro řízení vlastní ekonomiky? Jednoznačně. A já bych zase řekl, že jsme u té struktury. Pokud někdo patří do té manažerské třídy, jeden den pracuje v Praze, druhý v Londýně, třetí v Hágu, čtvrtý někde v New Yorku. A ty dělníci v továrnách nebo normální lidé jsou pro ně jenom takový nějaký materiál někde pod nohama, o kterém no. on ani moc neví. No to pak možná pro ně je přirozené mít stejnou měnu se svou vlastní vrstvou. Ale nezapomínáme, že takových lidí je vlastně docela málo. Většinou jsou normální lidé, kteří tady žijí, chtějí tady normálně strávit zbytek života, pracovat tady, mít děti, jezdit na dovolené, smát se mít přátelé a pro ně to není. No a taky se stačí pak podívat na ty firmy, které postupně zanikly v těch státech. Jo? A automobilky, které se slučují, protože by jinak nepřežily. Ano, ano. Jo? A jsou automobilky, které Samozřejmě jsou v, v pohodě. A víme, které. Jo. Takže e, zaplať pambu za korunu a držíme si ji. Určitě. A já myslím, že v tuto chvíli to vypadá i na většinovou podporu veřejnosti. Ale dokážu si představit, že pokud by tady třeba byla váda s tou pirátskou účastí, takže pro ně to bude priorita. Přesně. Ne protože by nějaký pirát byl osobně přesvědčen, že euro je tak skvělé. Ale protože když se řekne z Bruselu, udělejte euro, tak udělají euro. Smutný fakt, že je to fakt. Myslím, že řekl Shakespeare, <laughs> Takže já ti moc děkuji za dnešní povídání, za informace. Myslím, že diváci budou rádi, že opět si k ním pohovořil. A hodně štěstí při psaní nových knížek a při svých přednáškách. Děkuju. Jenom jestli můžu na závěr poslední poznámku. Určitě. Já bych nechtěl, aby to jako tak jako pesimisticky. My vlastně dneska všechno na co, jsme, na co jsme narazili, nakonec bylo takové smutné, ale a ono tak opravdu je, my jsme nelhali. Ale chci říct, že i v tom všem člověk může prožít šťastný život, být mezi přáteli, vykašlat se na to, co se děje v politice. Ono bude těžší a těžší si tenhle život, tenhle okruh života no. udržet, ale když se to budeme na podporovat, tak Věřím, že to bude i pod tou pirátskou vládou. Tak, tak děkuju.